února to byl právě rok, co se novým ombudsmanem stal Stanislav Křeček složením slibu do rukou Tomia Okamury, místopředsedy Poslanecké sněmovny. Za svá aktuální vyjádření k strategii romské integrace do roku 2030 teď sklízí tvrdou kritiku. 16 osobností veřejného života a také 4 členové Rady vlády pro záležitosti romské menšiny požadují premiéra, aby se od jeho výroků distancoval. Co je cílem výroku Stanislava Křečka? Hájí skutečně práva Romů a dalších marginalizovaných skupin? A jak jeho roční působení v úřadu hodnotí tzv. Romská rada? Mým hostem je Jan Husák, občanský člen Rady vlády pro záležitosti romské menšiny. Vítej v Tuke TV. Ahoj. Stanislav Křeček se ve svém vyjádření vyjádřil také tímto způsobem. Jsem hluboce přesvědčen o tom, že strategie v této podobě je nerealizovatelným dokumentem, sestaveným bez znalosti věci. Jak mu takzvaná Romská rada oponovala a zapojil se vůbec ombudsman do procesu tvorby strategie? První verze strategie romské integrace byla předložena někdy v květnu, v červnu minulého roku a na základě vlastně nesouhlasu rady a dalších zástupců neziskových organizací došlo k přesvědčení, že musí být definovány nové cíle a opatření, definované samotnými Romy, a tehdy začal proces konzultací jak s rezorty, se zástupců rezortu, tak operačních programů. A byl zde prostor pro to, aby každý mohl vlastně zanést svoje požadavky, které by se měly odrazit ve strategii. K tomu byla vyzvána i teda kancelář veřejného ochránce práv a já osobně si nepamatuju, že by osoba Stanislava Křečka kdy vlastně nějaké návrhy na zlepšení strategie předložil. Proto jeho výroky jsou pro mě jako zvláštní z tohohle původu. A pokud bych měl připomenout, co je rolí vlastně veřejného ochránce práv, tak to nám vymezuje zákon o veřejném ochránci práv. A Stanislav Křeček opakovaně svými výroky vlastně potvrzoval to, že svoji oblast práce směřuje do jiných částí než té, která má být svěřena vlastně ochrana proti diskriminaci a všem projevům s tím spojenými. Čímž vlastně znehodnotil vlastně práci svých předchůdců, kteří svoji roli pojímali ve smyslu, v kterém je veřejný ochránce chápán veřejností. Je potřeba zmínit, že Stanislav Křeček pozvání do našeho pořadu a do diskuze s tebou odmítl a odpovědi na otázky, které jsme zaslali, také nepřišly. Ty jsi zmínil to, že on směřuje své téma jinam, ale tomu nebrání v tom se pravidelně a často vyjadřovat právě k Romům. Vloni v lednu pro DVTV mimo jiné řekl, že by se Romové měli o svoje práva starat sami. Co tím podle tebe myslel? No, v první chvíli jsem si myslel, že nemyslel u toho, když to řekl, ale pak jsem se říkal, jestli tím nechce povzbudit samotné Romy k nějaké jako vyšší akci. Nicméně tohle tomu jako za křivdu nemůžu upírat, ale říkat, že Romové by se měli starat sami o svá práva, je z pohledu inkluzivních politik velmi špatně. Nicméně v prostředí, kde se snažíme o zapojení Romů do společnosti, tak obhajoba práv právě i Romů, jakožto jedné ze zranitelných skupin, by měla být vnímána jako společná. To znamená, nevyjímají z toho Romy, ale i neromy. Aktuálně 16 osobností veřejného života, také 4 členové Rady vlády pro záležitosti romské menšiny, včetně tebe, žádáte premiéra a další ústavní činitele, aby se distancovali od jeho výroku. Myslíte, že se to stane? Já si myslím, že teď premiér je zahlcen vlastně pandemickou situací a že nebude mít čas asi se v tuto chvíli v nejbližší době ten vyjádřit v náš prospěch, tedy v tom smyslu, že by se distancoval od výroku pana Křečka a obecně si myslím, že pokud by tak chtěl učinit, tak mohl učinit už dříve, protože jeho nešťastné výroky nejsou známy pouze v období, kdy už svoji pozici vlastně zastával, ale už předtím. Takže to mohl udělat kdejaký vrcholný politik, včetně teda pana premiéra. A nestalo se tak. A nestalo se.
Na rozdíl od politiků výroky ombudsmana kritizovala jeho zástupkyně Monika Šimunková. V reakci na to ji ale Stanislav Křeček odvolal hned ze 3 poradní orgánů vlády, z Rady pro lidská práva, Rady vlády pro záležitosti romské menšiny a také Rady vlády pro rovnost žen a mužů. Bylo to podle vás oprávněné a jak hodnotíte její působení v Radě vlády pro záležitosti romské menšiny anebo i působení Stanislava Křečka? Pokud se ptáme na formální vlastně vyloučení z těch rad nebo odebrání té agendy, tak tady se dostáváme do sporu, zda byla jmenována nebo byla pouze v zastoupení veřejného ochránce práv. Nicméně z pohledu práce, tak pan Křeček pouze vykládá své výroky ve vztahu k Romům a zdá se, že Romové patří mezi nejpalčivější skupiny lidí, které ho trápí. A v případě paní Šimunkové jde spíše o práci. A pokud teda něco bude v těch 3 radách chybět, tak to bude práce. Protože kdokoliv z té skupiny lidí, vlastně, kteří jsou zastoupeni v těch pracovních skupinách, spíš bude očekávat, že úřad ombudsmana bude nějakým způsobem pracovat a pan Křeček v této oblasti vlastně moc toho neudělal. Krátce po svém vyjádření ke strategii se Stanislav Křeček sešel se Štěpánem Kavurem z romské organizace Buči a ten poté řekl pro Romea.cz, že se s ombudsmanem bavili také o možnosti zřízení romského ombudsmana. Připravovaná vládní strategie ale počítá s tím, že se bude zřizovat zmocněnec pro romské komunity po vzoru Slovenska, kde tuto pozici zastává Andrea Bučková. Co myslí, že ombudsman svými kroky sleduje? A možná, že jde o nějaké zbožné přání vlastně mít nějakou takovouhle pozici, ale my musíme vycházet z toho, že strategie je dokument, který je schválený vládou a stává se svým způsobem závazkem. A pokud zde hovoříme o tom, že by měla být zřízena i pozice zmocněnce, tak je to nějaký závazek, který by se měl naplnit. Kdežto role ombudsmana v podobě kohokoliv, ať to bude třeba pan Kavur, tak zatím vlastně nemá žádné zakotvení. Je pouze jako řečena někým na Facebooku bez toho, aniž by to mělo nějaké oprávnění. Je to jenom další výrok. Ano. Základním rozdílem mezi současným ombudsmanem a jeho předchůdkyní Annou Šabatovou je právě téma diskriminace, které už si zmiňoval. Zatímco ale na sociálních sítích se Stanislav Křeček projevuje tak, že diskriminaci zlehčuje a často svými výroky spíše potvrzuje předsudky ve společnosti. V reálné práci se projevuje podobně jako jeho předchůdkyně. Vydal třeba příručku pro vzdělavatele v sociální práci, jak radit obětem diskriminace, anebo rozsáhlou výzkumnou zprávu, ve které ukazuje, kolik lidí se v České republice soudí z důvodu diskriminace. Jaké to má podle tebe vysvětlení? Taky jsem si kladl tuhle otázku. Možná, že pana Křečka musíme vnímat jako muže 2 tváří. Jednu tvář jako zastává v pozici, řekněme, vedoucího kanceláře. Otázkou je, do jaké míry té agendě rozumí a jestli nefiguruje pod těmato zprávama pouze jeho podpis a souhlas. Druhá stránka pana Křečka může být spojena s jeho vlastně neschopností vymanit se z nějaké politické role, protože vidíme, že byl politicky dlouho aktivní a i ty jeho výroky nasvědčují, že jimi spíše sleduje to, aby získal si přízeň určité části voličstva, což ale v případě ombudsmana by se neočekávalo, protože ten musí být apolitický a měl by se vyjadřovat tak, aby z těch výroků byla vlastně vyjádřena jakási nestrannost a spravedlnost. Pokud jsme u Stanislava Křečka coby politika, tak zajímavá data vyšla z šetření Centra pro výzkum veřejného mínění v červnu loňského roku, kdy se ukázalo, že zatímco úřadu ombudsmana důvěřuje 53% dotazovaných, osobě Stanislava Křečka pouze 17%, 42% dotázaných ho nezná a 29% mu vůbec nedůvěřuje. Co by se mělo podle tebe změnit, aby se změnilo i vnímání veřejnosti? Možná celý ten problém je v tom, že úřad ombudsmana byl vnímaný často, aspoň to je můj pocit, skrze vlastně tu pozici toho ombudsmana, nikoli z pozice toho úřadu. Byť ten úřad zaujímá mnoho agent a určitě dělá skvělou práci, tak jakoby tohleto zanikne vlastně a zastíňuje ten konkrétní jako člověk, který sedí na tom postu toho ombudsmana. Což je podle mě asi špatně, ale to je věcí, jako kterou si musí vyříkat hlavně a vyřešit hlavně lidé v kanceláři veřejného ochránce práv.
Bavili jsme se hodně o diskriminaci, jak vůbec tu agendu pojímá připravovaná strategie romské integrace do roku 2030. A je v ní nějaký rozdíl oproti té předchozí strategii? My se snažíme vlastně v té nové strategii pojímat diskriminaci trošku obširněji, ne striktně podle, řekněme, českého práva, ale v kontextu evropského práva, ale snažíme se i pojem diskriminace vlastně zahrnout do oblastí nebo do všech jakoby oblastí, v kterých se Romové můžou potýkat právě s nějakými projevy diskriminace nebo s nějakými projevy protiromského smýšlení. A v tom je trošku jiná ta pozice té diskriminace zakotvená vlastně v tom strategickém dokumentu. Takže pracuje i s termíny anticiganismu jako specifické formy diskriminace. Honzo, děkuji za rozhovor a s vámi se těším u dalšího dílu pořadu Tuka Talk. Naschledanou.